Takže čusák lidi, vítám z dnešního videa. Bude tady se mnou i Dominik. A my budeme hrát Clash of Clans, neboli budeme hlavně skákat parkour. Ale teďka si zahráme nějaký menší gameplay z Clash of Clans. Mě už dělá teda Town Hall 8. Od Dominik teďka my spolu voláme, ale od Dominik taky bude natáčet, takže on vám taky natočí video. On vám něco taky řekne. Takže uvidíte i jeho záběry. Takže čau. Možná bude ozvěna, protože Jsme moc blízko sebe, jsme ve stejných barácích. jo, akorát že já vám ukážu, jak bojuju tady. Já jdu taky bojovat právě. Je to no. Tak toho nedám. Tenhle je easy. Ještě mi chybí jeden level. Útočím na moc Abych mohl mít toho dobrýho Barbarian Kinga. battle matche. Jo, Betlomečajna. A ty útočíš Boulder Base? Já Ale budu točit teď tady útočím normálně. na týpka, co si dělá ten Halo 8. Takže je to docela napínavý souboj. Ty to teda Dominik to nevidí, ale Se na to kouknu. na hvězdičku jsem mu dal, takže v pohodě. My jsme si teda založili stejný kanál, doufám, že to bude vydávat Jo. se na stejný kanál. Takže prvně vydám já video a pak Dominik. To bude to od Dominika. Já jsem dobojoval. Já si to na chvíli střihnu, protože počkám, než jsem vykraftí army a uvidím se za chvíli. Tak zatím. Takže já už jsem zpátky, on mě trochu porazil. Nějaký pohárky šly dolů. To nevadí. Já se kam musím odskočit na záchod a uvidíme se u boje. Tak, čus. Takže už jsem zpátky. Zatím po chvíli se mi dokrafti armáda 35 minut. To asi zrychlovat nebudu, když tak to potom střihnu. A řekni, jak dlouho se ti dělá armáda a kolik tě stojí? Jo, jen tak mimochodem. Ono to trochu, ty dráci nejsou levný, jako 244 tisíc. Stojí jeden drak. Ne, jako celá. Ale jeden drak stojí 20 tisíc. To ještě jde, ale když jich má 25 tisíc dokonce. Ale když jich máte hodně, tak už to není tak 7 draků. No, to už docela něco víc, no, trošku. Já teď tady útočím na Boulder Base, mám to Proč? stíhlý. Protože i ty healy a tak, už to taky zabývá. Teďka si teda stavím baseku na Town Hall 8. Já si budu možná stavět potom, až dotočíme baseku na Town Hall 7. Mimochodem je 19:29. A co vlastně tady mělo být? Tady mě místo toho buildera mělo být. No Hayden Tesla. No to jo, ale místo tohohle. Tak to nevím. Barabatsk. Něco stejně Wizard Tower, Wizard, jo. Tak já už jsem zpátky. Já si ten mobizen dám trošku. Nezapomeňte odebírat náš kanál, protože budeme natáčet hlavně parkour. Byli bychom moc rádi, kdybychom dosáhli aspoň 20 odběratelů. Jo, minimálně. 20 odběratelů a už budeme streamovat klidně. Jo. Nějaký den dáme čas, vydáme ten den ještě video a jakoby příští den bude v tu dobu stream. Takže nezapomeňte se na to dívat. Ale uvidíme podle vaší sledovanosti a podpoře, tak podle toho to natočíme. Já bych si mohl dát vylepšovat storage. A nebo, co si mám udělat? Mám si dát šetřit jak si jde na Battle Machina, anebo toto. Asi Battle Machine tam je lepší. Takže já jdu ještě jednou bojovat naposledy. Tak toho nedám. Já ti pak ten záznam ukážu, jak natáčím. To je těžké. Cože? To nedostávám moc.
Já si když tak udělám armádu za diamanty. Jo. Nebo bych si mohl dokoupit elixíry. Ještě tam toho posledního. Ty vogo. Dobrý town hall jsem dal. Boom. Boulder Howl si útočíš. Boulder Base. Potřebuju já to nedám, pojď. Ať mám 2 hvězdičky, mám 2 hvězdičky. Tak a já Pojď, to ještě dám. já jdu Dobrý. protože tam musím jít na týpka, který má Jako už to má moc docela hodně elixírů. životů. Co? Ten Battle Machine. Já musím útočit teďkom na týpka. Držte mi palce. Já se ozvu, jestli to vyhraju a uvidíme se, jak jsem prohrál nebo vyhrál. Tak zatím zdar. Tak já už jsem tady, já se jdu podívat, 75% destroy, takže jsem prohrál. Několikrát schválně. On už mě dá celý, on má taky už 4 a on mě dal pouze s obrama. Cože? Gigantama? Asi jsou hodně silní ty obři. Takže jsem prohrál. Nedělám s tím nic. Já jdu na týpka, který ho možná nedám. Tak ale já potřebuji elixíry. My budeme za chvíli končit, protože to video už je přesto, že dlouhý. Takže já se vám ozvu, až se mi vykraftí asi tak drace. Nebo já to zrychlím. Pro vás to udělám. Kolik diamondů? 41. Ty máš? 63. To dej. Tak já to dám dělat. Já jsem si to taky zrychlil. Že to jste vy, tak vám to udělám. Jinak bys to neudělal. Musím dát hráče, který ho dám fakt na 3. To se mi nechce. Já bych ho dal, ale málo věcí. Tady to je docela výhodný. Tady to je tenhle dobrý. To vogo. Hele, já dám tohle. Risk je zisk. Jdu na to. Ne. Prostě on tam má hidden testing. Ono s těma drakama je to fakt docela někdy easy. Hodně easy. Ale tak máš healy ještě. Ještě mám ty healy, no. To taky hodně přidává. Víc jak hodně. Tady bych mohl hodit zrychlení mezi ně. Já už zítra budu mít konečně Town Hall 7. A určitě natočím video, jak si šetřím elixíry na Dark Barabax a ještě na Heroes. To by mohl být taky dobrý nápad. Šetřit si. Tak. Ty vogo, to je hardcore. Ty mě to moc nezávidíš útočit na takovýho týpka. Ty vogo, ne, ten jo, Kámo, on mě teďka dává. jedal Asimov. Já to nedám. Já to asi fakt nedám. Hej kámo. Tak to mám říkat, co já díve. Tohle jestli zničí toho Wizarda, tak ty obry budu milovat. Plus. Čau. Dal jsem to na 95%, to nevadí. Ne, mě vlastně chybí. Ach, ty vogo. Mám 1 100 000. Kolik ty? Hodně málo. Klaško. Levo, 55. Dominiku, Co? levo, 37. peněz, Teďka mám 1 100 000 a utratil jsem hodně. 606 000.
A zkus hádat, kolik elixíru? Nevím. 31 000. Ty? Já? Ejka mám 780. Já už kolik toho nehraju, ale to jsem 51 milionů. Ale jaké jméno? Co? Jaký jméno? Nevím. A byl z nějakým klanu? A jaké? Já se podívám. Máte klan taky? Jo, my máme svůj. Počkej. Jo. Klan. Nevím, jak se jmenoval. Banditi? Ne, banditi ne. To Tam jsem byl- odešel. Tom a Vítě. Se jmenoval. To je nějaký nejlepší. Což já vím. Tam má tu? To z farming? Jo, jo. Já se ještě na to kouknu. Jo, tady. Tohle bude pro dnes vše a čus.